No pojďte. Pak mi musíš rozsvítit, protože tam není nic vidět. Nic nevidím, rozsvítím se. Koukala ten telefon. Tady rozsvíť. Na to prť, ale rozsvíť mi něco. No. Co to má? Co to je? Říká, buď baví šokat a nic, anebo dostat. Ty jo. Ještě neviděla pici. Jo. A co tam je ještě? Pojď sem na to. Musím pomoct. No, Matýsku. Matý, hele. kdo je tady? Matý. On vidíl má to. Miláček je tady. Co to je? Nový miláček. Tak, uvařil se. Co to je? Co to má? Co to je? Boul. A co tam je ještě? Světílka jsou tam, vy. Co dáme Matýskovi ještě? No, sundej mu to. Co to tady máš? Hau hau? Máš hau hau? To je lev, mamko. Co to je? Lev, tak on dělal hau hau. Yeah. Ukáž, ty hačí. Pozor. Yeah. Dej nahoru nožičky. Nahoru dej nožičky. No a chyť se tam za tyčky. No. Co to je? Yeah. Dej koníka. Hotovo. Hotovo? Ne, budeme houpat ještě. Čekaj, jestli to rozběhne. Musíš jít? Já nemůžu. Tak jdi jemu, choď dávat, já tě vemu tam aspoň na to. Jenom držet, ne? No. Zatím nebudu vypínat. A můžeš tak mačkat. Normálně zmáčkneš, tak to vyfotí. A po druhý už to jede. Ne, ono to jde furt. Tak, miláčku. Co má mami? Opa. Podívej tady, co tam je. Podívej, co tam je. Co tam je? Matý, co to je? Ukáž. A nestojí to určitě, jo, Lucinko? Co? Víš čas, ne? Ne, já tam nevidím. Matý, hele. Měkký dárky nezájem, je to jasný, no. To červený. Pojď se podívat, co tam je. Podívej, co tam je. Pojď se podívat, co tam je. Hele, pojď. Pojď sem, pojď. Podívej. Ty jo, podívej, co tam je. Co to je? Jo, jsi zase pejsek, je, jsem mám. Je to hav. To je malej. To je malé, ne? Hele, podívej. Svítí. Svítí. To je do postýlky, veď? Tak pojď sem, pojď, hele, ještě, pojď. Opici je hotovo. Opice to vyhrává. Podívej, hele. Čepice. Čepice, vy. Na hlavu, no. Ježiši, Na hlavu čepice. no, maminka. No, maminka, hej, dále čepici. Hele, Matý. Zlato, odveď to světlo takhle na druhou stranu. Ono A co tam je je. tady? Podívej. Jo, dobrý. Co tam je? Balón je tam. Balón.
To je od babičky, veď, babička. Od Ježíška, od babičky. Tak. To máš rád balóny, veď? Ty věci, co tady máme v těch krabicích, tak to někomu, nebo to necháme pro malou, ne? Zase máme do větších krabic, dáme na půdu. Matý, a pojď se ještě podívat každý balón. Hele, podívej, co tady je ještě. Podívej se, co tam je. Co to je? Balón. A co je tady? Podívej. Balón taky, to je taky jedna oblíbená. Matý. Ukaž dědovi balón. Ukaž dědovi balón, Matýsku. Je dobré, jo? Hele, hele. Teďka říká, jestli mi vzala balón, zase druhý. No. Yeah. Dělá hůl, ne? Tam už jít není, tam dál, jo? Jdeme to. Krabice vem. Dáme tu červenou pod stromečkem, tu zabalenou. Tohle? Třeba no. No, pojď se, Matý. Tam to dej takto. Balón, no. Hele, co má mami? Pojď. Dívej. Podívej. Byl u dědy Ježíšek. No, u dědy byl Ježíšek. Jo, hele, jo. No, to moc. Balón. To nebudeš si bálet. Vytáhli balón. Není dobré, ne? Ty jo. Pojď, hele, pojď se podívej tady. Podíváš se? Podívej, co tam. Podíváš se? Dáš mi balón? No, výborný je. Počkej. Ještě ho musíš ocucat pořádně. No, ukáž, Ještě s tím pomazlit. Hele, podívej, podívej, co tady je. Pojď se podívat. Ty. to má na to jeden. Balón. Hele, podívej. Co tam je? Tam je mý. To je vládnec. Pojď, Matý. Je to nějaký jiný strany. Co tam je? Podívej. Co to tam je? Auto! Kostičky. Jsou tam kostičky. Ne, auto, nebo co to je, trakář? A to je žirafa. Víš? To už balón měl přijít naposled. Pojď. Ale jak si pomaličky vyberám sám, ale mám to makalo už teď. No. Dej mu pauzu chvilku. To je věcí. Matýsku, ukaž, co máš. No, to se To dáme na etapy nebo co, že to přestane bavit. Hele, podíváš se, podívej, co tam je. Podívej se, otevři to. No, otevři to sám. A balón, to stačí. Balon, tak dej balon, sem dáme balon. Ta babička se trefila. Ale nebude takový balón, tak příště rok mu koupíme melovou na sítěvku, ne? Tak, a tam podívej, co tam je. Otevřeš to, podívej se tady, pojď. No, balon je tam, no. A gole. Tam. Co tam je ještě? A tady se podíváš. Ty jo. On je spokojený, to je dobře. Balon. A hele, co tam máš? Ale Matý, podívej. Podívej. To je od babička, od dědy, Ježíška, no podívej, se segrou tam máte stejný. Se segrou máte stejný, podívej. Kam si to mám makrát, tak se přiznejte na to utáhnu. Hele, Chvíli. Konec. dívej. A dívej. To mít stejný pyžámkovi. Pyžámko. To asi než na malou tyhle ty věci. To bude. To je na velkýho. Ne, jako myslím, že ji utáhnete, víš, na ty věci. Jo, na modu. Když to rozdělám, nebo co, s tou vanou, jo. Tak dej chvilku pauzu.